Takže já jsem Margo a vítám vás u dalšího videa Lupy, kde se dáme si opět Counter Strike. Tady zapnem, nevím, jestli už jsem od té doby dělal video, ale prostě zvětšil jsem si Strike Z. To mám na MPZ, no tak stává se. Bude jako něco v Evropě, kde mají málo evropský SP, vždycky není tady anténa, to by mohlo být možná v Makedonii toto. Aha, Jo, dáme si to tak, takhle. Já nevím, jestli jsem od té doby dělal nějaký strike video, že se s to mám všimnout. Ale toto bude nic jiné. Jo, tak to je Rusko, vole. Tybo, co? Proč tam byla zbuka dlouhá anténa? Nechápu, co to bylo. To bylo debilní. Botswana. Nice. Tady tak, kde teď se zlevám už od pohledu. Nějaký letiště. Tak dáme, no. Žádný sně. Vždyť pak, proč to tam bylo francouzsky, ty vole? Možná, že to tam bylo irsky, no, ale... Možná, že to tam bylo irsky. To bude Španělsko. Espacio, asi jo. To je Uruguay. Dneska mi to teda nejde, ochu, dneska jsem ve formě, ty vole. Proč tady zase není anténa? Když tady není anténa, no je už, ale bych celkově viděl na to Srbsko, no asi jo. Ty vole. A jo, já vím, tam byly úplně jiný baráky, já jsem udělal chybu. Tohle už je Francie. Jo, výborný, ne? Tohle je Peru nebo Bolívy, ale to je tady ta krásná cihelná architektura v Bolívy, takže... Opět tady není anténa, takže je to Srbsko nebo Makedonie. Je tam trošku červenýho, já bych dal Srbsko, výborně. U Niši to bylo. OK, tohle bude Indonésie. To bude buď to Indonésie, nebo teoreticky ještě Filipíny by to mohly být. A nebo Malajzie, víc ne. Tak proč tady dělali Street View, taková prdel, ty vole, co to je? Já bych spíš potřebovala jedět auto, což je tady asi nereálný, jo, takže... Jsou to patníky? Ne. Já dám to Indonésie. Jo. Bylo to asi ještě Sumatra asi. Možná už Java, těžko říct. OK, docela pěkný. Takový jako taková ta typická jako cihelná architektura tady z těch Belgií, v Dánsku, v Irsku. Ve Francii a tady to vypadá na Belgii.
Asi jo. Okej. No proč tady zase není anténa? Tohle mi nepřijde jako Srbsko. Ani jako Makedonie. I když ta silnice, on by to mohlo být. To dneska tak taky dostávám za debilní stav. Je hrozný, je ty. Okay, generation 4. Si to vezmu. Tohle, já bych tady opět potřeboval mít auto, pak je to s tím jednoduchý, ale já dám možná Makedonii. To bylo tady co Turecko u Gruzie, ale hodně u Gruzie. OK, to byla teda A. OK. My jsme v Jižní Americe, což se dá... Jo, tamhle je Brazílie. OK, to co je... Prostě USA, je Kanada. Teď si pomalý street view, ty je to hrozný, vole. Hele. Tamhle máme samozřejmě rychlost, což nám velmi pomůže. Jo, a oni to odstranějí, no jistě! Ne. Dobrý, ještě, co tam je? Kámo, co to je za street view v té Americe? Jo. Maximum je v Kanadě a speed to limit je v USA. To je takový dobrý jediný hint pro tady ty státy. Jo. Tak je do prdele. Tím Generation 2 dá do Švédska, je fakt zákeřný. Každý víme, že to je prostě ve Finsku. Dneska mi to teda nejde vůbec, jako. Haha. Někdy dostáváš dobrý lokace a někdy prostě hrozný. To tak je. To je asi na Maltě, ne? Tohle. Aha, ne, tak v Itálii. Oh, to bude Švýcarsko. Ono se samozřejmě každý ví, že strajky se dávají nejlíp v normálních mapách, že jo? Takže jsou ty, když někdo prostě jako, jsou prostě diverse world, community world, jo, že tam jsou prostě hand picket vybraný lokace, tak tam se ty strajky vždycky dávají líp než na těch originálních od Geogestru.
to je v Finsku, ne? Jako mělo by to být. Ale to zase bude to švec, jak je zabiju, vole, ale... tohle je, vole, švec. Finština, kdybych si to, takže... Tohle je Černá Hora. Jo. Tohle bude Argentina. Tohle je buď to Bulharsko nebo Maďarsko. Bohužel ty dva státy se od sebe dají hrozně rozeznat. No jako daj se, no, daj se, ale... On tam rozdíl je, ale jako malej, no. Tohle je jakoby Rumunsko, ale... Ale v Rumunsku je samozřejmě holy holy. Tady to jako je Rumunsko. Jo, holy holy, dobrý. Už zase ty vole. Ježišmarja, se v těch státech poseru jenom. Furtuje se s Kanadou, to je neuvěřitelný. Tohle je na první pohled USA. Ale co když ne, protože mně se zdá, že tady to žlutý je v Kanadě. Ale bílý pruhy ze žlutým na kraji, to vůbec není americký. To je prostě USA, ale ty vole, já nevím, no. Tam už snad je něco, ty vole. Výborně. Kam to je zase pomalý, to stýdnu? A Amerika, vole, ale klasika. Jo! A vypadá to, že je to speed limit, jo. Pár odzrova 45, to je divný. To je Slovensko. Žešená. Něco prostě v papách, no. No, tak tam prostě na výběr jako tři státy. Tedy, no. Pět, šest v podstatě. Kam proč jste dá takovouhle volvinu? Proč vůbec se dělá na sjezdovkách? Street View. Mě to láká na Švýcarsko, ale zároveň si myslím, že je tady to v Rakousku. To proč já musím mít pokaždý takovouhle smůlu?
Ale no tak. Ve Švýcarsko už jako. No, to je kousek, vole. To není fér, tohle je snad Lucembursko. Asi jo. Tak ne. A vím, že v Lucembursku asi takovýhle jezera úplně nejsou, tomu já zcela rozumím. Kam? Balkán je taky úplně jako, jo. Tohle bych ti dal tak na metry už. Ježiš, už zase něco. Muzeo dos Niños, dětský muzeum, Kostarika, dobrý. No, dobrý, to Argentina. No, a nebo taky ne. Teď ty dva státy jdou od sebe prostě blbě rozeznat, no. Austria. Tak to je Norsko, jak vyšitý toto. No. Tohle bude nějaká Chile, asi jo. Ježiš. Tak tohle je buď to Kolumbie, Portugalsko, Mexiko nebo Ekvádor. S tím, že vidím, že taxíky mají oranžový SPZky a to mají v Ekvádoru, doufám, takže už víme, že je to Ekvádor. Tohle už víme, že Japonsko, protože low camera, chápem se, prostě vidíš, jak to je nízko, ne, jo, tak to má i Japonsko a Švýcarsko. To bude Slazisko, asi jo, co? To je prostě, to je jako, prostě, že Jihoafrická republika. A Savazísko vypadají prostě stejně. Ale jak už to má prostě jako nahraný, tak když je to to Savazísko, tak už jako poznám, že je to trošku jako jinačí, jo. To prostě nejde jako popsat, jo, protože takhle to vypadá úplně stejně, ale fakt, když si zahraješ mapu Slazisko a pak Jihoafrickou republiku, tak už si tak tam trošku jakoby rozdíl poznáš, jo, takže jak Singa, no to není Singapur. No to je v Singapuru teda. To je v Austrálii. Nebo Zéland, ty vole, ale černá SPZka. To je buď to Nový Zéland nebo Austrálie. Keep left. Zéland, hele. Tak jo. Ty vole, dobrá, jako. Hele, já ti strefím. Tři státy, ve třech státech se vždycky strefím, ze čtyřech, z pěti. Ale jakmile mám 50 na 50, tak to už ne. Čekej, to je Island. What?
Čože, to je Island. A tohle je nejlepší lokace, co jsem kdy na Islandu byl. Nežíš už zase tady co besantén. Jestli to zase trefím, blbě, jak se jdu zabít. No ne, ok.